Dostat se k jádru kokosového ořechu je velice obtížné. A co kdybyste k tomu navíc mohli použít jen vlastní zuby? 3. srpna přesně tohle jeden Indhravě dokázal za pouhých 42 sekund. Celý život přisnil o tom, že udělá něco výjimečného a poctivě se na to připravoval celých 15 let. Ade tenginkai sulu mo tenginims gaivattu tenginkana hallal sulu world record agide kivi inda car aldi limka buka world record agide cycle allal kachka 40 adi tengin marati dakle agide motor bike na ardha gante hand light kadene world record agide with state law wrestler with state law ade tenginkai sulu mo tenginims gaivattu tenginkana hallal sulu world record agide kivi inda car aldi limka buka world record agide cycle allal kachka 40 adi tengin marati dakle agide motor bike na ardha gante hand light kadene world record. Podle svých slov se nyní chce dostat do Guinnessovy knihy rekordů za otevření nejvíce kokosových ořechů jen za pomoci vlastních zubů.